Neděli od ranních hodin pokračovala výstava ve školních budovách a mnozí její návštěvníci poté směřovali na mši svatou do našeho kostela Nejsvětější Trojice. I když v současné době prochází naše svaté místo i silnice vedoucí ke kostelu rekonstrukcí, návštěvníků se našlo mnoho. Nádheru kláštereckého kostela mohli lidé přijít obdivovat i mimo mši svatou. Po celý víkend totiž probíhaly prohlídky kostela se zajímavými komentáři pana Davida Kalouse. Mši svatou doprovodil nádhernými písněmi místní kostelní sbor. Děkujeme všem, kteří si během oslav stalet naší školy našli cestu také sem, do o mnoho století staršího místa, které patří mezi další chlouby Klášterce. I nadále, ať sem najdou cestu lidé všech věkových kategorií. Za prohlídku také stála budova naproti kostelu, dnes nazývána obecním domem. I tato pro obec velmi důležitá budova oblékla před nedávnou dobou z brusu nový kabát. Nově se stala sídlem pro oficiální a úřední záležitosti Klášterce. A všechny ty krásné proměny místností celé budovy si mohli účastníci oslav prohlédnout po celý sobotní i nedělní den. Milou průvodkyní po obecním domě nám mohla být starostka obce Klášterec, paní Lenka Ševčíková. Ta také v sobotním dni oficiálně otevřela první muzejní síň našeho Klášterce. Já jsem za to moc ráda, jsem ráda, že jste přišli, chtěli jste si to užili, ty naše oslavy tím pokračují. Je to trošku takový symbolický, protože tady vlastně jsme taky na půdě školy. Slavíme 100 let školy Měšťanské, která je vlastně za řekou, ale tady to byla taky jedna, vlastně asi čtvrtá škola možná z těch budov, kdy se to přemístilo, do konečně se postavila budova školy. Takže užijte si náš obecní dům, novou muzejní síň, běžte se podívat do obřadky, kde je nějaká výstava fotografií naší práce a pak, kdo je odvážnější, tak může dojít i na půdu, kde je malá ještě výstava Pepi Šrolerovýho, co se týká stáru místní kapely a nějakých kulturních akcí, které se tady odehrály. Samozřejmě se můžete podívat do klubu důchodců, do lékařské ordinace, do rodinného klubu, do našich kanceláří. Projděte si to tady, užijte si to. Takže užijte si Klášterec a jsem moc ráda, že jste přišli. A ještě jednou děkuju Pepovi, panu Siberovi, panu Šiflovi, panu Kalousovi, který tady možná někdy je, za to, že to tady vytvořili a že si můžeme vážit té historie bohaté, kterou Klášterec má. Než prvně vstoupili návštěvníci do muzejní síně, vyslechli si krásná hudební vystoupení vedená paní učitelkou zpěvu a zastupitelkou obce Klášterec, paní Olgou Kaláškovou. Všechny dojala zejména tato krásná píseň o Klášterci.
nádherný zpěv paní učitelky Olgy Kaláškové a naší zastupitelky. Možná nás pustí dál do té muzejní místnosti. Takže já vás zvu všechny dál. Kdo je u dveří, může asi opřít. V muzejní síni bylo k vidění neskutečné množství fotografií z historie Klášterce. Objevili se zde významní klášteráci i třeba to, jak naši předkové obdělávali místní půdu. Pro žáky naší školy bylo zážitkem posadit se do lavic našich prababiček a podívat se na učebnice a pomůcky tehdejšího školství. Velmi zajímavě zde jsou také zpracovány proměny kláštereckých hospod nebo historický ceník potravin. Co dodat na závěr? Naše základní škola se dožila jednoho století a my tak mohli být svědky těchto bohatých třídenních oslav. Po celém Klášterci se v těchto dnech setkávali stovky lidí, kteří s úžasem sledovali nádherné proměny naší vesnice i jejího zázemí. Do programu oslav se dobrovolně zapojilo mnoho klášteráků a všem z nich patří veliké poděkování za jejich skvělou práci. Jménem všech těchto organizátorů pak patří velký dík hlavně vám, vám všem, kteří jste do Klášterce přijeli. Doufáme, že jste si odnesli mnoho zážitků, na které budete dlouho vzpomínat a budete se i nadále rádi do Klášterce vracet.